Víno si k jídlu vybírejte podle barvy. K tmavým masům víno červené, ke světlým víno bílé. I když pozor, nic neplatí stoprocentně. Klasická česká jídla si málo kdo vychutnává s vínem. A je to škoda. Už samotné slovo používané pro toto spojení, párování, snoubení, napovídá, že život v páru chutná prostě lépe, než když je člověk sám. Svíčková. Tmavé hovězí maso. Hodí se k ní tedy červené víno? Ne. V tomto případě totiž dominantní chuť pokrmu tvoří nasládlá, hutná, krémová, zeleninová, smetanová omáčka. A k ní nejlépe půjdou vína, která budou plnější, kulatější, s lehkým zbytkovým cukrem, ideálně přívlastková. Z odrůd bych pak doporučil chardonnay nebo ruanské šedé. Nicméně smetanových omáček je celá řada a jejich chuť může být naprosto rozdílná. Třeba taková koprovka. Poměrně výrazná aromatická omáčka, která bude velmi dobře ladit s výraznějšími aromatičtějšími víny. Z odrůd bych volil mezi Sauvignonem, Muškátem moravským nebo Millerkou. Nebo smetanová houbová omáčka. Delikátní, příjemná chuť hub bude velmi dobře ladit s víny, která jsou trošku plnější, kulatější a vyzrálejší. Z odrůd bych doporučil například rolandské šedé nebo dobře vyzrálé neuburské. Jiná kapitola je oblíbené kuře na paprice. V jehož chuti dominuje právě pikantní paprika. Tady bych vybíral vína růžová, ideálně z odrůd Frankovka nebo Cabernet Sauvignon, která dávají vína s výraznějším kořenitějším charakterem. Pokud si hutnou smetanovou omáčkou přelijete třeba těstoviny s kuřecím masem, vybíral bych víno, které bude ladit právě s tou smetanou, tedy odrůdy jako je chardonnay nebo rulandské bílé. Tak dobrou chuť s moravskými a českými víny.